Dneska jdeme hrát Bake the Baby. No vidíte, tady jdeme hrát Bake the Baby. Jdeme do toho. Ta Mama Airplane, to je jako moje nejoblíbenější, upřímně nejoblíbenější. Tak a jdeme hledat děti. Vlastně v Bake the Baby vlastně chytáte děti, pak je zavíráte do těch troub. Ale jenom musíme ty děti najít a chytit. Že jo, no. To je to na tomto blbý, protože ty děti se hledají těžce. Haha, vyhráli jsme. Pustí, ne? Ne, sakra, on mě chytnul. Sakra. Jak víte, mám skin Goku a to je... Já už jsem to hrál dřív. Asi neumíla. Jej. Prosím, zachraňte mě. Jestli mě to děcko, no tak to je v prčicích. Jsme prohráli do prkvančic. Ale to nevadí, ale vyhráli jsme zase v tom. Jedem, běžíme za děckama. Jsme jenom 3-2, takže je to v pohodě. Fuck. Vyhráli jsme! Tak to je bomba, vyhráli jsme. Takže zdrhám. Ne. Co? To jak se buglo? Se peču. Jestli jsem vám zapomněl, že se v té hře pečou děti. Ve prčicích. Zase jsme prohráli, ale to nevadí. Zase vyhrajeme. Jsem nezauměla. Kdo je? Tak asi mezi že zdrhla někam jinam. Budeme nebo něco takového. A kde by mohla být ta druhá? Tady asi není. Není v tomto. Takže tady není. Ještě pár sekund. Nevidím mě nikde, musí být někde vevnitř. Tady je. Win. Haha. Tak to je dobrý. Dobrý, ne? Dám zase Mama Airplanes, to je úplně bomba. Když to dáme tady to Mama, tady to over, ne. To je docela dobrý taky. Akorát tam je dětská, jo tak, velké pré. Sakráš. Vyhráli jsme.
you win the fuck? I'm your friend alive. Jej. Zase jsme vyhráli to takhle dobrý, jo. Jo, vyhráli jsme. Dáme tady tohle. Rooftop kafe. Yes. Okay. Šipku jsem skočila. Pojď to dáš. Pfft. Rychle, ne! Sakra! Nechytne. Co? To jak? Co? Aha. Yes, sir. Vyhráli jsme, yes. No ale musíme zde. Uj. Ne, co? To jak? Nejlepší je, že ona se odpojila. Tak to je bomba. On se odpojil zrovna. Škoda, prohráli jsme. Mám tam najednou podle. Ještě tady vždycky. Tady jde. Sakra. Hned tady. No a teď mě do toho. Teď máme jenom ju. Kde je? Ne. Tady byla. Škoda, to nevadí. To nevadí. Nehrát. Další. Dáme mama. Nebo dáme Burger Place. 3-3, no tak vyhraje.
Tak ten je dobrý. No tak pojď sem. Tam je růžovka, no po růžovce. Teda ne po červenušce. A ten byl hodně lehký. Tak a teď budeš ještě červenější. Není tady někde někdo? Se peče za chvilku. No, ale kde by mohl být ten další? Tady nebude. Je třeba v tom do not enter. Asi ne, že? Kde je? Kde byl? Tady! Byl schovaný. Hodně se mě tam. Jeden jediný, jo, tak to je vtipný. Tady je. Hopla. Tady všude projdu radši. Ne jak předtím. Kuk. Tady není nikdo. Tady. Taky nikdo. Se dobře umí ukrývat. V těchto Co? Kam kde je? To není možný. Kde zas byl? No tak on byl úplně zavzatý. Tak to jak mám vidět asi, že? To je fakt dobrý. Hele, tak čus, jestli budete chtít další pokračování z Bake the Baby. Dejte like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čus, čus, čus.